akreditačním servisu tady v systém guest service. Vedoucí oddělení guest servisu, hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Víme, že akreditační servis je tady v kongresovém, ale ve kterých časech se můžou přijít lidé akreditovat a získat informace? Akreditační centrum je otevřené každý den od 8 do 7 hodin do večera. To znamená, tady v této době se můžou lidé přijít akreditovat, případně se třeba ještě informovat o nějakých jiných věcech. Většinou se ptají třeba na to, jak fungují vstupenky na koncerty, na filmové projekce a tak dále. A co budou všechno potřebovat, když tady na akreditaci přijdou? Pozvaní hosté potřebují jenom sami sebe a svoje jméno. Nic jiného nepotřebují. A co po nich všechno budete chtít, nebo jak ten proces funguje? Budete si je fotit, prosit o autogramy? Co všechno je tam vlastně čeká? Prosit o autogramy asi nebudeme, protože my už ty hosty máme tak načtené a nadívané, že tohle fakt jako nepotřebujeme, ale každopádně můžeme třeba akreditovat jejich doprovody, nebo můžeme zodpovědět nějaké jejich další otázky, vydáváme jim akreditační karty, kde mají vlastně 3 filmové projekce a jeden koncert v koncertní zóně zdarma, plus dostanou takovou krásnou růžovou tašku, kde mají veškeré informační materiály a samozřejmě taky pozvánky na akce. Kdyby měl host, nebo kdyby jsem se tady ztratila, potřebovala jsem něco vědět, tak co mám dělat, koho mám kontaktovat? Kontaktovat můžete vlastně každého z oddělení guest servisu. Kontakty najdete na našem webu www.zlinfest.cz v sekci kontakty, anebo pak tady máme před kongresovým centrem Festival Shop, kdy se můžete zeptat na cokoliv, co potřebujete. Potom na akreditacích a vedle akreditacích je vlastně ještě informační centrum, takže tam vám zodpoví veškeré otázky. A kolik ta práce je náročná? Kolik takhle lidí a hostů odbavíte za celý ten festival zhruba? No, zhruba kolem 2000 hostů, což to číslo mě docela děsí, ale je to jako tak příjemná práce, že si to člověk v podstatě ani nějak jako nepřipouští. A kolik vás tam je na guest servisu? V takovém tom úzkém štábu je nás zhruba 6. Takže je to jako pro partnery jsou určení nějací lidé, kteří se o ně starají, o VIP osobnosti, o filmové profesionály. Máme to tak hezky rozdělené, takže každý má svoji kontaktní osobu, která se o něho postará. Já děkuji moc za vyčerpávající informace a ostatní věci, které byste chtěli vědět, tak zjistíte na www.zlinfest.cz. Děkujeme.